Takže ahoj lidi, zdraví vás opět Zeddy a vítám vás u mého nového videa z mojí nejnovější série GTA 5 Online Tipy Triky. Rozhodl jsem se, že udělám i tuto sérii videí z GTA, která bude obsahovat především všelijaké možné návody na aktuální bugy. To znamená, že jakmile bude ten bug, který já natočím, opraven, tak už asi logicky nebude fungovat. A to znamená to, že například toto video bude za pár dní takřka bezvýznamné. Ale samozřejmě nebudu točit jenom samý bugy, ale budu točit i všeobecně nějaký tipy triky, jak si ulehčit hru normálním způsobem bez bugování. No, tak to bychom asi měli k úvodu této série, no a jdeme na první tip, který jsem si pro vás připravil. Tak dnešní tip, který vám sdělí, tak se týká ohledně vozidel. A to takovej, že někomu chytrýmu se podařilo vytvořit deathmatch, kde nastavil vozidla, které můžeme znát ze singleplayeru, a tu v GTA Online nejvíceméně nemožné normálním způsobem je získat. No, takže můžeme si zde například vyzkoušet zasněžený policejní rancher, či obyčejné zasněžené policejní auto, které můžeme znát ještě z první mise, potom Space Dockera, nebo i takové UFO auto, Blazera, nebo i takovou čtyřkolku, potom Driller, kterýho můžeme znát z mise od Lestra, anebo si potom zde můžeme zalítat se Skyliftem, neboli vrtulníkem s magnetem. No a v poslední řadě si zde dokonce můžeme zalítat s cargoplanem, neboli úplně největším letadlem v celém GTA 5, kde se dokonce můžeme dostat i do vnitřního prostoru, ale bohužel při točení tohoto videa jsem na to úplně zapomněl se tam podívat. No ale to už nebudu dál rozebírat, na to se ještě tak podívejte vy sami, a to tak, že se podíváte do popisku tohoto videa a tam máte odkaz na Social Club, což vás přesměruje k té misi, kterou si úplně jednoduše můžete přidat do hry tím, že kliknete na Add to Game. Jakmile tak učiníte, no tak už stačí, pokud se nacházíte v GTA Online, dáte reconnect, neboli odpojit a zase připojit, no a pak jen najedete do startu, dáte online, tam dáte jobs, pak dáte host jobs a tam dáte bookmarket a tam se tam i se bude nacházet. Jakmile ten deathmatch spustíte, no tak zjistíte to, že ten deathmatch je minimálně pro 2 až 16 lidí, to znamená, že musíte tam být minimálně 2, jinak to nespustíte. A ještě upozorňuji, že bohužel tato mapa byla dělaná pouze pro lidi, kteří mají PlayStation 3. To znamená, že když máte Xbox, tak máte bohužel smůlu. Ale tak vlastně nemusíte mít smůlu, protože levého za chvilku to budou tvořit ty lidi, co mají Xbox, už jsem tak nějaký mapy na Xbox viděl, který jsem si prostě já, když mám to PlayStation, nemohl přidat, takže i na Xbox jsou nějaký mapy, ale já momentálně dělám tenhle ten návod na PlayStation 3. Tak a to je ode mě pro tentokrát všechno, já vám velice děkuji za zhlédnutí tohle videa a ještě upozorňuji, že jakmile bude tenhle ten deathmatch neboli víceméně tak všeobecně, jakmile bude tohle to celý opravený, tak za názvem tohoto videa bude napsáno opraveno v závodce. Takže když to bude už napsaný, tak už to ani neskoušejte, jelikož to ani fungovat nebude. Tak a já se s váma ještě jednou loučím, no a pokud se vám video líbilo, anebo pokud chcete víc těchto videí, tak rozhodně zanechte like, opravdu mě tím potěšíte. No a já se s váma u dalšího videa loučím, takže se mějte a čau.